Haka. Haka. Nemám kamerovat? Nemám? Jak prdíš? Ty bys to chtěl, tu kameru? Co? Řekni, co jste dělal. Řekni, já jsem papár. Ty povykládáš Jiminku? Jiminku, ještě povykládáš? Kakáš? Ty kakáš? Jdeš za mnou? Jdeš se za mnou přetočit? Pojď. Pojď za mnou se přetočit, pojď. Hodím. Ty nožičky nahoru, tak. Doufám, že to všechno nevyblinkáš. Ukaž, jak to. Tak, šup. Hodím. Ručičku. A ještě to byl prdanec. Hodím. A jedem. Šup. Oh, nechci si nám. Nechci se, no? Ne?